Dobrý večer, vážení a milí diváci České televize. Do vínku dalšímu pokračování cyklu 3+1 jsme tentokrát dali téma náhoda. Náhoda je totiž v lidském životě dosti častým zjevem a je velmi potřebná. Pokud vás taková náhoda nezaskočí, můžete z ní pro sebe vytěžit maximum. My nemáme nic k jídlu? Povídám, my nemáme nic k jídlu? Určitě, že neslyším, když mi to hučí do hlavy. A nic k jídlu nemáš ty. Ne my. Víš proč? Protože jsi nic nekoupil. A ty máš svoje jídlo někde schovaný? Samozřejmě. V ložnici pod postelí. Jo, tak proto tam nesmím. Jasně. Jestli pak si nezapomněl, ty vtipálku, co nás dneska čeká v 1:30. Svoboda. Jako malej. Pro mě za mě si klidně užívaj ty svý nedospělosti. Jenom o jedno tě prosím. Nechoď dneska k soudu v džínách a ve vytahaný mikině. Tu radost pít. Ty tam půjdeš takhle? To je humor. Prosím tě, nemohla bys mi snést aspoň jedno vajíčko? Co se děje? Marie, nemůžu najít auto. Tady jsem. Auto zmizelo. Nemůžu ho najít. Tak se uklidni. Jak se mám uklidnit, když mi někdo ukradl auto? Pozor, když už, tak ho ukradl mě. Na koho je napsaný? Marie, prosím tě, to teď není důležitý. Podstatný je, kde to auto je. Dobrý den. Kde by bylo? Někde jezdí. To je úplně jedno, že s mým autem jezdí nějaký sprostej zloděj? Žádnej sprostej zloděj, jezdí s ním solidní pán, dokonce docent. Jaký docent? Ty to někomu půjčila? Kdy ho vrátí? Nikdy. Marie, ty jsi to auto prodala? Jo. No co? Jak teď budeme jezdit na chalupu? Jestli myslíš sebe a Moniku? To budete muset vyřešit spolu. Já tam byla naposledy v březnu. Co já teď s tím čelem? Prošvihávám zkoušku. Tu prošviháváš skoro po každý i s autem. Problém bude někde jinde. Čau. Marie, prosím tě, a už ti ten docent zaplatil? Samozřejmě. Nemohla bys mi půjčit na taxíka? Skoč si do banky. Bývala jsi vtipnější.
pane? Nejste náhodou čelista? Ahoj, Moniko. Co děláš tady? Šéf zrušil zkoušku. A ještě předtím vyhodil našeho čelistu. V nepřítomnosti, pochopitelně. No a tak já tady na něj čekám, abych mu sdělila tu novinu. Že prej to ode mě líp přijme, protože s ním mám poměr. A toho právě žere, co? Víš, co žere mě? Že jsi tak neuvěřitelně nespolehlivej. Copak si nemůžeš svůj život zorganizovat tak, aby si přišel aspoň jednou na zkoušku včas? Moniko, já jsem musel na tramvaj. Marie mi prodala auto. Ani mi nepůjčila na taxíka. Felixi, ty chodíš pozdě skoro pořád. A pokaždý přijdeš s výmluvou, že by se za ní musel stydět i malej školák. Počkej. Tohle slyším třikrát denně doma. Víš, že já jí vlastně docela chápu. To auto stejně prodala jenom proto, abych s tebou nemohl jezdit na chalupu. No, tak z jejího pohledu je to vlastně docela logický. Logicky možná ano, ale jinak úplně vedle. Vlakem k nám na chalupu je to strašně romantický. Já se divím, že jsem ti to ještě nikdy nenavrhl. Felixi, já přece jezdím vlakem do práce každý den. Mě tahle ta romantika vůbec nezajímá. Já už musím jít. Já ti zavolám. Moniko, já jsem za pár hodin svobodný člověk, já tě zvu na oběd, zvu tě na vínko. Říkal jsi, že ta tvoje ti nechtěla počít ani na taxíka. Aha, no jo. Tak si aspoň někde dáme chlebíček a pivko. Já jsem vůbec nesnídal. Představ si, ráno ta lednička byla úplně prázdná, ona ji dokonce vyčistila. Asi se jí taky chystá prodat nebo co? Já už musím opravdu běžet. Jo, mám ti vlastně vyřídit, že máš vyklidit šatnu a klíče dát panu Pokornýmu. Ahoj, zavoláme si, jo? Dobrý den, panu Pokorný, tady vracím klíče. Dobrý den, mistře. Co se děje? Jo, to se dozvíte večer v hlavních zprávách. Tam bude nějaký koncert? Jo, pane Pokorný, můj život je jeden nepřetržitý koncert. Pane šéf. Tady předvádíš, pro boha. Felixi, ty ses totálně pomátnul. Prosím tě, já se tam nechci moc dívat. Podívej se, co mi to tam naházeli. Buď tak laskav a netahej mě do svých trapasů. Ty to děláš naschvál, že? Chceš se pomstit za to, že jsem požádala o rozvod. A protože seš dětina, tak tě napadají jenom samý dětinský, debilní pomsty. Potřebuji to čelo dostat zpátky do toho futrálu. Můžeš mi nějak pomoct? Trhni si nohou. Felixi, ty máš na noze tenisky. Tobě nestačí, že jdeš k soudu ve fraku. Ty si ještě k němu natáhneš kecky.
Já jsem musel narychlo vyklidit skřínku, tak jsem si ho prostě vzal na sebe. Černý lakýrky zůstaly doma, tak jsem si na nohou nechal tohle. Přece nepůjdu k soudu, boss. Víš co? Já jdu sama napřed, ano. Ty počkáš 5 minut, pak přijdeš za mnou. Ale jenom 5 minut. Hodinky máš? No jistě, ty jsi mi zatím ještě neprodala. Šašku. Říkal jsi, že jsi musel vyklidit skřínku, nebo se mi to jenom zdálo? Ne, nezdálo, prostě se mi tam už přestalo líbit. Takže tě vyhodili. A hned jsi našel novou práci na čerstvém vzduchu, no tady je to prýma. Tak za 5 minut. Podívej se, co mi tam ti blázni nasypali peněz. To mě nezajímá, jsme tady kvůli rozvodu. Nechápu, proč je to až v 5. patře. No, aby to měl blízko, ne? Kdo? Ten, co to spojil, to zase může odpískat. No, tak jdeme za ním. Počkej, tady je výtah. Myslíš? No, jasně, přece se nepotáhnu z čelem až do 5. poschodí. Neměl si ho sem tahat vůbec. Co proti němu máš? Ty jsi ale demagog. Proti tvýmu čelu nic nemám. Samo sem nepřišlo. Já tady taky nejsem z vlastní vůle. Jdu vlastně čelem proti zdi. Víš co? Pojď držet bobříka mlčení, dokud nebudeme stát před soudcem, co říkáš. Felixi. Ty jsi prohrála. Felixi, víš, co já mám za problém? Já vím. Nemyslím. To se nedá. To je nemoc. Felixi. Já to vím, ale tak se uklidni, uklidni se. No. Felixi, já mám klaustrofobii. Já jsem zavřená ve výtahu. Tak mi neříkej, abych se uklidnila. Něco udělej, nebo se zblázním. Matičko, pojď. Už je to tady. Ne, pojď ke mně. Já nemůžu dejít. Pojď ke mně. Prosím tebe, pomoct. Ne. Klid. Jsme ve 4. poschodí. U mě na koleji v Petřínský. Cítíš tu vůni? Rádžív asi zase vaří. Hele, tamhle to je. Tak co, Radife, co to bude? Zase kurže na kari? Je Mařenka. Moje děvče. Hm? Žádná Marženka. Mařenka. Mařenka. Slyšíš, jak to říkám, Radife? No, ty to řeflákáš, musíš to dřít. Dřít, rozumíš? Jako tu tvoji flétnu, no. Tak pojď ty, moje Marženko, podívej se, už jsme u mě na pokoji. Posaď se na postel pomaličku. No, no vidíš to. Tak. A uvolni se. No, podívej se na to, kdo pak to tady... Za tou skříní straší, no to je tlustá Bára. Zase tady na mě čeká. Ona prý mě miluje. Vždycky proklouzne kolem vrátnice, přijde sem. Já jí říkám, holka, to nemá význam. Já mám svoji Mařenku a ona si nedá říct. Pořád sem leze a chci, abych ji aspoň hladil, když projde. No. Taky hladím, co mám dělat. Hladí u toho
Báječně kňoura. Chceš to slyšet? Snad ani nemohla být pravda. Bohužel. Nebo bohu dík, kdo ví. Co asi dneska dělá? Radžív? To je v londýnské filharmonii, byl ohromně talentovaný. Znám taky jednoho, co byl ohromně talentovaný. Toho dneska vyhodili. A udělají to jinde a zas, dokud nepochopí, že existují nějaký pravidla, které se musí dodržovat, aspoň minimálně. Ty si myslíš, že já to tam umyslně? Že z toho mám radost? Já ty pravidla prostě nezvládám. Proto jsme taky tady. Ty tam máš modřinu? Až k zadku. No, neříkej mi, že ten tvůj tělocvikář je takový vášnivý. Spíš steklej. No to snad ne. On tě mlátí? Ne, to ne. To je jenom, když má zlost, tak jí ventiluje pohybem. To prý dělají Číňani. On mrská kolem sebe rukama a nohama. Vydává u toho takový zvuky. Ty mu u toho děláš figurantku, jo? Ne, to byla moje chyba. Já jsem mu řekla, že je vygumovaný svalovec a nestačila jsem včas ustoupit. Haló, jste tam? Ne, haló, my jsme tady. Máte tam veselo, nemám vás tam ještě chvíli nechat. Když nám sem dáte nějaký jídlo a flašku, tak proč ne? Ne. Jen nás sundejte. My jedeme k rozvodu. Tak to jo, to musíme. Držte se. Ještě vydržte. Musíme odblokovat zámek. Nepřipomíná ti to něco? Co? No přece Alenku v říši divu za zrcadlem. No jo. Teď možná ještě přijde královna. Přijete si? Co jsem říkal? Dobrý den, my jsme manželé Filipovi. Ale měli jste tu být ve 13.30. Ano, my jsme uvízli ve výtahu. Ve vašem výtahu. Máme taky schodiště. A nemůžeme to nějak napravit?
Pořadník je pořadník. Víte, kolik lidí se chce rozvádět? No jo, to... Na co teď máme dělat? No, podejte si novou žádost. Novou, že? A kde přijdeme na řadu? No, to bych se musela podívat, ale rozhodně to nebude dřív jak za měsíc. Za měsíc? To se vám na ten rozvod můžeme taky, víte co? Promiňte, madam. Já jsem odpůrce, ale musím tady s paní navrhovatelkou souhlasit. To se vám opravdu na ten rozvod můžeme... Pojď, schuť na oběd. Já mám oběd schovaný v práci. Prosím tě, nějaký ovocný knedlíky v té tvý mateřské školce. Náhodou. Dneska je řízek s bramborovou kaší. Ale já ti zvu na šatobrián a víno šabli a platím eurama. Za eura nakup něco domů. S tou vypucovanou ledničkou to myslím vážně. To bylo poslední varování. Počkej. Teď mi něco napadlo. Proč já celý léta cvičím na to čilo doma? Teď já můžu cvičit venku a budu na zdravém vzduchu, jak správně říkáš. Felixi. Pojď si, moje Marženko. Největším šokem je nečekaná náhoda pro lidi, kteří žijí v naprostém poklidu, stereotypu, bez vzrušení. Potká-li takového člověka něco neobvyklého, úplně ho to vykolejí a neví si s tím rady. Může se dokonce stát, že mu to dokonale změní jeho další život. A nebo ho on změní někomu jinému. Kájo, Kájo, Karle. To nevadí. Já se to nemůžu. Ne. Včera jsme se přece domluvili, že tě přijdu probudit. Já jsem si ten budík asi natáhl ze zvyku. Ty jsi slíbil, že si budíka nenařídíš. Říkám, že to nevadí, Liduško. Já ti přísahám, já už tě nikdy nenatáhl. Já za to vážně nemůžu, strašně jsem se lekla. Já ti přinesu čerstvo. Zase knedličko. Takhle dobrý. Dokonalý. Evi, nepomohla byste mi s chlebičkama? Andrejko, nezapomeňte potom dodělat ty výkazy, ano? Jako dneska? Prosím? Měla jste je snad poslat už včera, ne? Musela jsem schánět ten transparent a vyjednat dort. To dá dost práce. Poslyšte, děláte na stavebním úřadě nebo bufetu? No. Ty výkazy chci do 5, ano? Jinak bych to musela říct Ivanovi. Tak dobře. Hmm.
co? Santa Maria. Drž ho. To je pirát? Ne, to, ty to říkám, to je Santa Maria. To je sám Krištof Kolumbus. Aha. No a co tam dělá? To já nevím, co tam dělá. No stojí, dívá se, čeká, až uvidí Ameriku. Ty, Kájo, víš, proč jsem ti dneska vylila tu polívku do postele? Ty jsi to udělala schválně? Ale samozřejmě, že ne. Ale kdybych to nemusela vařit doma a tahat sem přes Pavlač, tak by se to nestalo. Ale Liduško, ty nemusíš vařit doma. Můžeš vařit tady, teď mám taky kuchyň. Jo, a jakou? V hrnci lepidlo, všude nože a... A tohle je vařečka. Jo, tak to mě chybělo stěžeň, víš, tak jsem to... Jen aby ti toho nechybělo víc. Počkej, prosím tě. Kájo, už jsme spolu přeci 2 roky, proč spolu nemůžeme bydlet? Ty se za mě stydíš? Liduško, prosím tě, když to ví celá Pavlač, já jsem ti dal klíče, můžeš sem, kdy chceš. Bydlíš tady vedle za zdí, když to je jak... Kdybys bydlela ve vedlejším pokoji, no. Za zdí není jako ve vedlejším pokoji. Za zdí je za zdí. Já chci bydlet s tebou, tady. Hele, kdybychom tady probourali dveře, tak by se všechno vyřešilo. Liduško, ale to jsme řešili už mockrát. Tohle je nosná zeď, ty to víš. Dobře, no, kdybychom to probourali, tak naše byty se spojí, to by bylo hezký, že jo? Ale zase by k nám mohli propadnout... Němečkovi. Přinejmenší. Hmm. No, je dobrá, moc dobrá, no. Evo, dobrý den, Nespolek. Dobrý den. Jsme si něco řekli, ne? To jsem vymyslela já, když je to těch 50. No tak dobře, tak tady chvilku večer posedíme, no. Jo, tady kupte nějaký to šampaňský a nějaký zákusky, co já vím. A i taky na tu oslavu přispěju, no. Nebo pojď na chvilku. Děkuju za polívku, byla výborná. Zase jsi si ji nechal vystydnout. Udělám snídani, co bys chtěla? Pečete dneska 2 rohový koláče? Určitě, zítra je tu máš, sám na to dohlídnu. Tak ať nejsou nakousané. Neboj. Jo, prosím tě, vidíš to bych málem zapomněl. Příští týden už možná začnu stavět flotilu admirála Nelsona. Stěžně a plánky mi pošlou z Německa. No to je výborný, Kájo. To mám velkou radost. Viď? Já jsem to říkala nejmí 5krát. Ona to prostě není schopná pochopit. Tak prostě na ní musíš dohlídnout. Podle mě je šikovná a pracovitá, no. Jasně. Proto jsi si taky vybral, že jo? Tak podívej, co jsi provedla dneska. Já chápu, že je to oslava mých narozenin, ale tím přece nemůžeš trávit půl pracovní doby. Tady to je stavební úřad a ne nějaký tenhle ten. Bufet. Jo. Dej mi cigaretu. Ty kouříš? Právě začínám. Dobrý den. Něco nesedí? Člověk, co mi to nejde do hlavy? Tam se přece nemůže vejít 3. stěžeň. Jaký stěžeň? Co? Promiň, já. Nech to. Já to přerovnám, víš? Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tak jsme tady pro ten dům. Pro dům? Dortovej, na jméno Švácha. Já vím, vy jste od naproti, že jo? To je ta perníková chaloupka. Já pro ní doběhnu. Jsou čerstvý, že? No chutnejte. Jo, vy jste bez ruky, no tak tady mladá paní pomůže. Mladá paní sice nejsem, ale pomůžu, protože mám dobrý srdce. No tak to je úplně ideální kombinace. Mladá, krásná, ještě s dobrým srdcem. Tak, tady je ta krása.
No? Slyšíš? Nemrač se! To se tady mračí. Já jenom vzpomínám. Třeba na to, jak se ještě nedávno byl kategoricky proti pití v kanceláři. To bylo něco úplně jiného. Jasně, to byly moje narozeniny. No co bylo, to bylo. S tím se nedá nic dělat. Bylo to tady taky všechno nějaký zamřelý a to nesvědčí ničemu, ani práci. No, podívej, tohle nás usvěří. Promiň. Běž na mě ten svůj koktejl, jo? Co pak ti dal za úkol? Namíchat mu koktejl, když jsem prej na to expert. Nic mu nevýchej a pojď si zatancovat. Počkej, já něco namíchám. Ukrojila bys mi pátek citronu? Že seš to ty. Já asi ne. Dobrý večer. Dobrý. Večer. To poměrně dost střídáte, co? Ale ne, to je kolegyně z práce, padl na ní smutek, tak to potřebovala spláchnout. No, až se z toho probere, tak na ní padne ještě větší. No, to už bude doma, takže to slízne manžel. No, nechtěl bych být v jeho kůži. Pomohli byste mi s ní na tramvaje? Sám to asi nezvládnu. Co mám jako dělat? No jenom mi podržte. Tak. Počkejte, co děláte? Nastupte si! Ježiši, prosím vás, zastavte, to je omyl. Ten pán je tam a ta paní je tady, co já s ní? Paní, prosím vás, posaďte se. Je. Posaďte se tady, tak. Dobře, já vám dám, vám dám tu vaši kabelku a půjdu za řidičem. To tak. Tak to má být. Jeden je doprovod, aby se druhý mohl napít. Co, prosím? Trochu to přehnala, co? Podívejte, já tu paní vůbec neznám. Já vím, moje žena taky dělá, že mě nezná, když se náhodou potkáme. Naštěstí se to tak často nestává. Miláne, když budeme v Hradci? Co říkáte? Že bude legrace, všichni jedeme do Hradce. Proč furt jezdíme do toho Hradce, Miláne? Možná se tam Milanovi líbí, anebo někoho tam má. Člověče, co se pletete do cizího soukromí? Ty jste říkal, že tu paní vůbec neznáte. No právě, a vy snad jo? No, snad jsem toho tolik neřekl. Milane, políde kufry a jdu na záchod, jo? Hele, koupí ho, co ti vypadnou ty důr. No tak Mirku taky něco řekni. A co jako? Potichoučko, halo, halo, pojďte si pro ní. Měl byste se stydět. Já? Co snad? To není moje žena, já jsem jenom podržel tomu chlápkovi. Tak už jí sakra otáhněte. Je nesvifo. A ty pust. No, já jí držím, aby nespadla. No, no tak to není tvoje starost, ale jeho, ne? No tak pojďte. Paní, prosím vás, pojďte, nedělejte to těžší, pojďte. Pojďte tady si sedněte, pardon, prosím. A už jsme v Hradci. Ne, ještě ne, ale
seďte, dejte si šlofíka, jo? Já už budu muset vystupovat, víte? Dveře! Koukejte si vzít sebou, já vás pozoruju už od začátku. No to volte, co já s ním mám? Buď vystoupíte oba, anebo s ním pojedete dál. Paní, já mám pro zábavu pochopení. Taky si sem tam dám skleničku. Ale tohle už se zábavou nemá nic společného. Podívejte se, já jsem vám pomohl do tramvaje, potom z tramvaje, ale dál už půjdeme každý svou cestou. Ano? Tak. Prosím vás, pochopte to, já mám taky svoje starosti. Navíc jste těžká. Já vás nemůžu táhnout Bůh ví kam. Kde vůbec bydlíte? Tady. No, tak vidíte. No. Těšilo mě. Mějte se hezky. Tak to mě ještě scházelo. Ne, ještě. Ještě pár kroků. Ještě to. Ještě pár kroků. Vyspíte se, bude dobře budit. Dýchejte. Hlavně dýchejte. Pardon. Yeah.
Milane, co je to tady za loď? Dobrý den. Jde to sem? Nebojte se, paní, všechno je v naprostém pořádku. To, že se probudím v cizí posteli s cizím chlapem, to je podle vás naprosto v pořádku, jo? Vy jste to včera trošku přehnala, ale to se stává. Co jsem přehnala? Jeden chlap vás včera v noci táhnul trošku opilou, požádal mě, abych mu s váma pomohl do tramvaje, já jsem mu vyhověl a on zmizel, no to mě teda naštvalo. Měli jsme spolu něco. No dovolte, pro boha to snad ne. Proč jsem teda nahá? Protože pršelo. Jste byla promočená. Já taky. Jsem to z vás musel sundat, abyste nedostala zápal plic. Ježiš, děkuju moc krát. To je hrozný. Promiňte, já musím zavolat, pardon, já musím zavolat manželovi, on totiž určitě šílí. Já mám kabelku, já to mám úplně všechno. Najděte si, ona jde. Ne, já už nechci, já už nevysela. Ležte, jako jste ležela předtím, ať jste fit. Já hned přijdu, jo? Ležete si. Co se děje? Ty jsi zase natáhnul budíka. Ne, já jsem si jenom trošku přivstal. Jo. To voní. Veď. Páň, pojď, dáme si u tebe. A to už by byla úplně studená. Prosím tě, je se, já ti zatím převlíknu postel. Vykaž ty se na postel. Pojď, půjdem k tobě, něco mi ukážeš. Co šiješ? Karle, odkdy tebe zajímá moje šití? No, tak už je na čase, aby mi to začalo zajímat, ne? Hmm. A to ti mám jako věřit, ukaž. Lido, nechoď tam! Co je to s tebou? Ty děláš, jako bys tam měl ženskou. Co strefila? Co? Jakože tam má ženskou? Liduško, prosím tě, neříkej mi Liduško! Liduško, posaď se. Prosím. Ti to vysvětlím. Uvidíš, všechno je úplně jinak. To ti byl horor. Jsi ze mě děláš srandu, viď? Přece si nemyslíš, že ti uvěřím, že jsi našel v tramvaji. Ale já neříkám, že jsem ji tam našel. Ten chlap mi normálně pověsil na krk. Karle, ty jsi blázen. Normální zločinec. Mě si vzít nechceš a cizí ženskou na ulici, ještě k tomu opilou přivedeš domů a táháš si ji do postele. Víš vůbec, co je zač? No jasně, pracuje naproti, přes ulici. Jenom jestli nepracuje na ulici. Ježišmarja, snad byste nalezla oknem. Nechci vám dělat problémy. Už tak jsem vám jich nadělala dost. Ale zase tak moc se toho nestalo. Že ne? V práci jsem se opila do němoty, vlezla jsem cizímu člověkovi do postele, nemůžu najít kabelku, kde mám všechny věci a doklady. A teď ještě ta loď. Jaká loď? Tadle loď. Bože můj! Lido, pojď sem! Já se moc omlouvám, ale mi se šmykla noha, když jsem chtěla líst tady přes okno. Dobrý den. Dobrý den. Já se omlouvám, jestli jsem vám způsobila nějaké nepříjemnosti. To je vaše a Karlova věc. Já myslela, že když zmizím, že vám ušetřím problémy. No to jste teda ušetřila, to vám řeknu. Nehybejte se, prosím vás. Jo. Zůstaňte na tom okně, na té noze, na který jste. Já skočím do kuchyně pro pár věcí a pokusím se udělat, co se dá.
To je největší námořní neštěstí od do Titaniku. Snad se tak moc nestalo. Na Titaniku pracovalo 3000 dělníků. Když se potopil, určitě měli pocit, že se nic nestalo. Kájo, je to jenom model. No bo, já jsem na tom pracoval, Liduško, 478 hodin. To mám tady uvedený v deníčku. No. Santa Maria. Co to máte na sobě? To vám půjčil on? Ne, to tady viselo na vyšáku, já jsem totiž nemohla najít svoje věci. Asi budou v koupelně. Prý jste oba zmokli. Prý jo. Asi. Tak já se vám potom podívám. Děkuju. Přece mu to nesním. Jen jeste. Ta vám srovná žaludek. Děkuju. Jste moc hodná. Takže vy jste nebyla s Karlem, myslím. Ježiš, co vás to napadlo? Ne. On by to přece neudělal. To nikdy nevíte. Je to taky prevít. Ta je výborná. Ta není z pytlíku. Aha. A co vám Karel řek? Že jsme se potkali na zastávce, potom... Ne, já myslím, jak jste se prvé zarazila, že Karel jako není můj muž. Tak to je přece jasný z toho, že tady nebydlíte spolu, že jo? No právě. Já bydlím tady vedle za tou zdí. A proč ty byty nespojíte? Ta zeď je nosná, ta se nesmí ani narušit. Čekejte. Jako referentka stavebního úřadu vám můžu říct, že tohle není nosná zeď, že to je normální příčka. To můžete probourat nebo přímo rovnou zbourat. Opravdu. Ne. No ano, stoprocentně. Věřte mi. Ale Karel byl na stavebním úřadu a tohle mu řekli. U nás? No ale to by musel mluvit přímo se mnou. No tak snězte tu polívku, nebo vám to vystydne. Jste jako on. Jsem řekla něco asi, co jsem neměla, že jo? Naopak. Aspoň vím, na čem jsem. Říkám, prevít. Ježiš, to bude piplačka. Takový práce na tom a ztracená ženská. Ten chlap taky, jestli ho ještě někdy potkám, tak... No, to by... Tam furt není všecko, to je... Ne, ale tam není kormidlo. Čekaj opatrně, tak... Je, tamhle je. Kde je? Už musela do práce. Podívej, co jsem našel. Měla ji pod postelí. Já ji to budu muset odnést. Ona říkala, že tam má úplně všechno. No to si budeš muset pospíšit. No. Ještě, že víš, kde sedí. Prosím tě, Lidušku, jak bych to mohl vědět? No byl ses tam přece zeptat kvůli probourání těch dveří ke mně. Ona dělá referentku na stavebním a má tyhle věci na starosti. Příště si dej pozor, koho zachraňuješ tramvaj. Chci tohle nebyl čardlužen. Nezlob se, Karle, ale s tímhle já ti neporadím. Jsi teda pěkný kamarád, Luizo. No, a ty jsi zase pěkný vůl. Tak ti můžu radit, když ji vůbec neznám. Ale když jsem ti o ní řekl všechno. Tak si to zkus rozhodit, jako v účetnictví, rozumíš. Vlevo napíšeš plusy, třeba jak dobře vaří, vpravo minusy, že je ukecaná a tak dál. A pak si to všecko sečteš. Člověče, to není špatný. Jenomže to jsi měl udělat už dávno.
než jsem to sem všecko natáhl. Ano jo. Tak se do toho pusť. Tak jo. Existují setkání osudová a setkání náhodná. Ta první většinou končí dlouholetým úspěšným svazkem a ta druhá, přestože mají stejnou šanci, většinou nemají tak dlouhého trvání. O to víc však sebou přinášejí napětí, vzruchu, překvapení a někdy i nebezpečí. Autem to máte z domu na nejvíc 20 minut. Nemám řidičský průkaz. Taky k nám jezdí lokálka. Nesnáším hromadnou dopravu. Máme tady k dispozici i služební byt. To by třeba leco vyřešilo. Ale já mám kde bydlet. No dobře. To místo můžu klidně nabídnout nějaké čerstvé absolvence. Kdyby vás nedoporučil pan Jich, ani bych vám nevolal. To je od Jicha opravdu pěkné, že se tak stará, ale já mám nějaký kredit. Přece nepůjdu učit do nějaké vesnické jednotřídky. Ale to není vesnická jednotřídka. Je to první stupeň základní školy. A nechcete po mně, abych rovnou dělal družináře? Tak to snad raději ukončíme. Zrovna jsem vám chtěl navrhnout to samé, pane řediteli. Kdybyste náhodou změnil názor, tak se mi prosím ozvěte. Naschledanou. Naschledanou. Myslíš, že se vylepšíš? Zase jdeš pryč? Ano, zase jdu pryč. Vrátím se ráno. A samozřejmě není nutný, abys věděl, kam jdu. Já budu doma. Kamaráde, ženy jsou nevyzpytatelné. Existují určitá pravidla, podle kterých se můžeš v ženě orientovat. Všecko je možno odpozorovat z detailů. Hej, třeba tamhle ta, vidíš, tváří se tak zoufale. Kamarádi si myslí, že je to proto, že nemá žádného partnera, taky se mu všude táhají. Ve skutečnosti příšerná nuda. Ti kluci prostě nemají co nabídnout. No. Já si myslím, že ona je na starší. Odhadnout ženu, to si žádá obrovský životní zkušenosti, bystré, trpělivé oko a hlavně mozek. To víš, že jo. Pane profesore, jste to vy? Teda, to není možný.
Profesor Jarina, pamatujete si na mě? Já jsem Matěj Konečný. Dovedete mě k maturitě v 95. Vzpomínáte si? Dělal jsem u vás reparát. Dvakrát. Teda to je úlet. Vás bych tady fakt nečekal. Jste vůbec nezestárnul. Spíš naopak. Jste měl šedivý vlasy, že jo? No jasně, úplně to vidím. Ten váš bežovej oblek, upjatej výraz, dokonalá příprava. Co? Ale takhle si mi líbíte víc. Jste takovej uvolněnej. No nejen vážně. Na dost pohledět, co? Co mám rozdělanou od minule? Teda, pane profesore, to jsem netušil, že jste takový expert. Dávej pozor. Jsou lidi dneska tak agresivní, arrogantní, sobečtí. Ale pane profesore... Se podívej, jak vypadám. Jsem celý život budoval postavení jenom proto, aby mě pak nějaké individuum mlátilo do hlavy. To je blbá doba, rozumíš? Co blbneš, debile? No vidíš to. Pojďte, já vás odvezu domů. Jste volnej? No vidíš, ne? Ženy jsou nevyspytatelné. Mám zlomené srdce, chlapče. Zradila mě žena. To jsem si myslel, Bůh ví, jaká je to láska. To jako vaše manželka? Já mluvím o lásce. Přes 20 let se okolo mě motají. Prsatý, navoněný studentky. Rozněžnělý intelektuálky s kunderou pod paží. 18letý divoženky, který o víkendech češou koním hřívy. Člověk to musí brát s nadhledem. Říkal jsem si, profesore, ty máš přece svou úroveň. Tobě se to přece nemůže stát. Bývávaly časy, kdy jsem dokázal uhranout ženskou jen svým vlastním hlasem. Mám tady jedno zahradní město. Sluvička volná. V pořádku, děkuju. 53, slyšíš mě? Slyším. Jardo, mě to moc mrzí. Nechtěla jsem tě s tím pozváním na snídani tak odbít. Jsi hrozně milý, ale asi jsem si odvykla, že muži dokážou být tak milý. Vezu zákazníky. Ach, tak promiň, moc se omlouvám, netušila jsem. Jo. A co je? Nic. Jenomže paní dispečerka asi drží dietu, ne? Že nechce na snídani. S tou by nepohnul ani kouzelný hlas tady pana profesora. Chcete se vsadit? Podívejte, pane taxikáři, já mám na lidi čuch. Během několika málo minut dokážu zjistit, jaký ten člověk je. Víte, čeho jsem si všimnul? Vy jste typickým příkladem muže sraba. Pane profesor. Ale mlčte, studente, nebo vás nechám ještě jednou propadnout. Vy nemáte odvahu. Nemáte chuť riskovat, nemáte vtip,
nejste šarmantní. Kdy jste naposledy ženu obdaroval třeba kytkou? Víte, já jsem třikrát rozvedený. Jednu ženu jsem si dokonce vzal dvakrát. A co? Ona teď trajdá po nocích a mě to jedno, já se nevyptávám. To dělají slaboši. Něco jako vy. A ven. Vidíš to, jak jsem ho odhadl? No, jasně, slaboch, no to říkám. A ještě navíc agresivní. To jsem říkal už, když jsem ho viděl poprvé, viď? Že je to tak, no? Když agresivní, tak prosím. Šéfe, neblbněte. Neblbněte, ty je úplně ožralé. Ven. No, ne. Nikdy v životě jsem neměl v hlavě tak jasno, jako teď. Chcete mít naprostou jistotu? Jako co? Když ta vaše vyvolená odmítne i mě, tak to nebude tak úplně vaše chyba. Co když vás neodmítne? Tak to bude vaše chyba. Haló? Už jsi sám, Jardo? Ne. Víš, já tady mám jedno pána, on by si s tebou... On by si s tebou rád popovídal. A proč? Tomu nerozumím. No já taky ne, ale... Nemůžete. Slečno, dobrý večer. Vy tomu nebudete věřit, ale máte tak nádherný hlas, že jsem musel tady pana taxikáře uplatit, aby mi dovolil s vámi promluvit. Já se totiž v hlasech vyznám, víte? A dovedu z nich leco poznat. Pokud byste měla zájem, tak bych vám o vás řekl víc, než sama o sobě, víte? No, dobře. Jardo, nech nás spolu o samotě, prosím. Jseš si jistá? Já to zvládnu, nebojím. No, to zvládne. Pět minut. Dobře. Tak mluvte. Dovolte mi, abych se vám představil. Profesor Jarina. Myslím, že máme hodně společného. To teda máme. A jak se jmenujete vy? Topolová. Uršula. Krásné jméno. Doufám, že máte i tak krásnou postavu. Siluetu topolu. Zahní v sluníčku. To zní poeticky. Co teda máme podle vás společného? Bylo nám oběma ublíženo. Cítím to z vašeho hlasu. Můžete se mi svěřit, jestli chcete, ale k ničemu vás nenutím. Tak dobře. Já se vám pokusím... Ale nejdřív, prosím, vyslechněte. Co trápí mě? Je to totiž moc smutné. Byl jsem zrazen jednou dívkou. Tak mluvte. Pět minut. Tak ho ještě nechte. To nebude dlouho trvat, já ho znám. Během chvilky ji urazí, ona ho pošle do prdele a bude vymalováno. Přece jí nebudu dávat lepší známky jenom proto, že... A ona mě udala. Prý jsem zneužil svého postavení. Věřili samozřejmě jenom jí. Teď jsem bez práce. Moje reputace je ohrožena. To je ale strašný příběh. Teď vám povím ten svůj. Chcete? Proto jsme přece tady, ne? Víte, já mám manžela. Měla jsem ho moc ráda. Byla jsem do něj po uši blázen. Byl elegantní, vtipný. Měl dobrou práci. Jenomže se ukázalo, že to je hrozný pokrytec. Takoví jsou nejhorší, to mi věřte. On mě totiž neustále podváděl. Rozvedla jsem se s ním. Ale on za mnou po měsíci přišel a prosil mě, aby ho vzala zpátky. Sliboval mi ho Rydoli, že se změnil, že je potrestaný, že to jsou nejhorší léta v jeho životě. No a já mu uvěřila. Já husa blbá. Protože se nezměnilo vůbec nic. Podváděl mě dál. Bral, co mu přišlo pod ruku. Mladý neskušený husičky, který obliboval svou literární vědeckostí. Pane profesore, já bych vás mohla poslouchat celé hodiny.
Profesore, já jsem tak rozrušená. Zahněte se, jak mi puší srdce. Po jedné z nich byl dokonce cítit po nějakých zvířatech. Po koních nebo co? Pane profesore, za každou chybičku mě můžete klidně šlehnout. Víte kam? No a čím byl starší, tím to bylo horší, protože do jedné z těch dívek se dokonce zamiloval. Napálila ho. Byla to vypočítavá mrcha. Je mi ho vlastně líto. Prsí se tím, jaký má na lidi odhad, že ho nikdo... Nepřekvapí, že ke každému najde cestu a přitom ho... A přitom ho převeze 18-letý děcko. No jo, no. Profesor Jarina je prostě expert. Profesor kdo? Jarina. Milan Jarina, náš třídní bývalej. Co dělá jeho žena? No nevím, dělala sestřičku na zubním, jsme tam všichni chodili. Ale už nedělá. Přišla o místo. Její muž měl malér s dcerou její šéfovi. Co tam děláš? Boží mlýny někdy se milou i to, co nemají. A já něco dělat musím. Proč jsi mi nic neřekla? Když já už ti nechci říkat vůbec nic. Mrzí mě to. Třetí šanci už ti nedám, Milane. Jo a prosím tě věřit Jardovi, že s ním na tu snídaně půjdu ráda. Jardovi? Jo. Ty, on se tam zamknul. Vylez! Pane profesore, pojedeme domů. Já ti říkám, vylez! Vylez ti říkám, ty kreténe! Já si ženu nějaký šutrák, já mu rozmlátím hlavu. Tak ho nechte. Říkám ti, vylez, ne? Tak mu dejte 5 minut ještě. Prosím. Ty, on se mě zamkne v autě, no. On vonevře. On vonevře. Stopro. Za chvilku ti jede linkáč. A co on? On odevře. Tak se měj. Čau. Tak zas někdy na diskotéce, pane profesore. Říkala, že prý s vámi půjde na tu snídaní. Ano, Jardo? Výborně, zrovna končím. Hned jsem tam. Holky. Ahoj. To je krásná. Děkuju. Počkej. Připni se. Jo. Víš co? Ne. Připni se. Jo.
vlaku bát. Profesor Jarina, dobrý den. Rychlík číslo 875 ze směru. Dobrý den, slečno. Dobrý den. To bych neřekl, že uniforma může někomu takhle slušet. Děkuju. Jedete náhodou osobákem v 8.20? Dneska ne. To je škoda. Býval bych vám vyprávěl jeden zajímavý životní příběh. Tak příště. Naschledanou. Naschledanou. Ženy jsou nevyzpytatelné. Existují určitá pravidla, podle kterých se můžete v ženách orientovat. Ovšem chce to dlouholetou zkušenost, bystré, trpělivé oko a hlavně mozek. I mě v mém dosavadním životě potkala spousta náhod. Ale jedna z nejvýznamnějších tamhle, na tom místě. V roce 1990 jsem nastoupil angažmá v Národním divadle. To tedy nebylo náhodou, ale tam na tom místě, na které jsem právě ukazoval, jsem potkal pana producenta Ježka. A on se mě zeptal, co tady děláš? Já říkám, v Praze bydlím, žiju, pracuju. A on říká, to je výborné, tak to už tě nemusíme na natáčení vozit z Brna. A já jsem se optal, ono se něco točí? Protože tenkrát v těch dobách to vůbec nebylo jisté. Ano, točí se tankový prapor. S Vítkem Olmerem ho právě připravujeme. Jestli chceš, stav se zítra v produkci. Je tam ještě jedna taková menší rolička. Není to nic moc, ale třeba s tím něco uděláš. A vznikl nadporučík Růžička se svým charakteristickým no jistě. No a pak už to šlo ráz na ráz. A nebýt téhle osudové náhody, tak vám možná ani dnes tuhle příhodu v cyklu 3+1 nevyprávím. Náhoda je totiž v životě herce velmi důležitá. Tak to je pro dnešek všechno a těším se příště zase na shledanou. Thank you.